Bratře sestry, to první čtení, které jsme slyšeli, nám dnes může opravdu snít podivně. A možná si říkáme, co to má společného s božím slovem. A poštol tady píše, že je dobré, aby člověk zůstal tak, jak je, si vázán k manželce, nevyhledávej rozluku, si svobodný, nehledej si ženu. Je to zvláštní. Ale musíme se dívat na tento text v kontextu dané doby. V dobách apoštolských totiž věřili, že pán přijde hodně brzy. Všichni čekali, že každým dnem může přijít druhý Kristův příchod, konec světa. Proto to znamenalo, nestarej se o nic, co by tě teď mohlo už rozptilovat. Tam, kde jsi tam, zůstaň tam, buď, dělej pořádně to, co máš. Protože pán Bůh brzo přijde dnes jsme s odstupem času úplně v jiných pohledech a nahlíženích těchto slov. A tak bychom dnes mohli říci, že to, co je pro nás patrné z tohoto božího slova, je stále stejná myšlenka. Bůh může přijít kdykoliv. Když se ráno probouzíme, nevíme, zda se dožijeme večera. Neplánujme nic, co by nám mohlo být ke škodě, při setkání s Bohem. Někdy lidé plánují své nejrůznější nástrahy, plánují si své hříchy, plánují si také to, jak někomu uškodí, možná si plánují to, že až jednou, jednou, jednou budu chodit do kostela a modlit se, teď na to nemám čas. Ale co když přijde pán dnes? Co když se někdo z nás nedožije večera? Co je tím, za co bych se teď styděl před Božím soudem? Co je tím, co bych raději zapřel před Pánem Bohem? Nikdy nevíš, kdy tvůj život přijde na věčnost? Tedy střeš se všeho, za co by se z navěčností jednou styděl? Protože nevíš, kdy to bude. Starej se každý den být bdělý nad tím, co vchází do tvého srdce, co vychází z tvých úst, aby ses nemusel stydět, až přijde ten den. To, že má někdo zůstat ženatý nebo svobodný, tím chtěl a poštol říci jenom jediné. Snaž se žít tak, aby si nedělal starosti o nic jiného. A to platí pro nás i dnes. V kontextu jiné doby, jiného úhlu pohledu. Co kdyby, bratři a sestry, my diváci, Pán Bůh přišel pro můj život třeba za hodinu. A já bych to věděl dopředu. Co bych rychle udělal poslední hodinu mého života? Čeho bych se chtěl rychle zbavit? Koho bych chtěl rychle poprosit za odpuštění? Z čeho bych se chtěl třeba rychle vyspovídat? smířit s Pánem Bohem. Kolik věcí bych nechal nedořešených tak, že by druzí lidé s nimi měli starosti. Žít v bdělosti, že Pán může kdykoliv přijít pro můj život. To je poselství, které nám dnes dává svatý Pavel. Ne ve strachu, že pán přijde, ale naopak v pokoji a radosti pocitu, že mohu kdykoliv odejít, protože není nic, za co se tam budu muset stydět.